Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska to bude tutoriál, jak stáhnout Spintires. Takže půjdeme na tuhle stránku, dáme download, otevřeme tohle a tady kliknem. Tady chvilku počkám. No, a teď by se nám mělo ukázat, teda se začít stavovat. No, já už to ukládat nebudu, protože to mám. Takže si tam, kde jsme si to stáhli. Tak tohle vyextrahujem. Protože se nám tohle, teda objeví, dáme setup. Ano. Si vyberem jazyk. Next. Se to nainstalujeme. A vidíte, je to rychlý, tak já to střihnu. Takže už se nám to nainstalovalo, dáme finish a teď si ukážeme, jak to funguje. Teď se objevím ve hře. Takže vidíte, hra normálně funguje. Takže jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a se pro toto videjko loučím a čus. We'll be right back.